zase v restauraci. Pojďte taky, ne? Ti zkus snad peníze. Jak je stejně radši doma. Steak z argentinského bíčka. A odkud je to naše maso? Z krámu. Pozor! Fando. Ať si dá. Se Slevomatem si můžete dopřávat dobroty každý den. A je to levnější než doma. www.slevomat.cz. Žijte bohatší život.